Tak, já zdravím všechny farmáře a farmářky, zkrátka všechny zemědělce, ty virtuální i ty skutečné, zkrátka zemědělce všeho druhu a zdravím vás ze hry Farming Simulator 2013, konkrétně z mapy Gorskova. No, začínáme opět pohledem na kravín, jako v minulém díle. Bohužel v tom kravíně už nejsou žádné krávy. Já jsem tady tu mapu se snažil trošku předělat, tak jako v minulém díle bez Giants editoru, a omylem jsem si smazal všechny uložené hry. To je nemilé, ale to nevadí, já jsem si pořídil nějakou techniku a začal jsem znova. To znamená, i tady za mnou v podstatě byly nějaké budovy, bylo nějaké parkoviště, byly nějaké hangáry, kde jsem měl v úmyslu parkovat s traktorama, s kombajnama, s technikou, ale mi to prostě zmizelo, jo? To je to, co jsem říkal, prostě neuložíte nebo omylem něco smažete a máte to pryč. Ale když se takhle otočíte, tak vám to ukážu. Já jsem si pořídil tady kousek níž, také bez Giants editoru, takové parkoviště. Pořídil jsem ho takhle níž, protože tady to pole je takové rovnější, jo. Není to takový kopec. Takže tady mám zase dvě budovy, trošku jiné než v minulém díle. Mám tady zase tou trávu, ta ještě nevyrostla, takže ta textura je prostě taková, jaká je. Samozřejmě, až ta tráva vyroste, nebo než ta tráva vyroste do něčeho takového, tak si tady s nějakým malým pluhem vyorám alespoň nějaký koleje nebo něco a zkultivuju, nebo jo, něco takového prostě si tady vytvořím bez Giants editoru. Jenom tak jako, aby to nevypadalo, že tady mám parkoviště na zelený louce. Přidal jsem tady nějaký stromečky, zase, to znamená, volně stáhnul a umístil na mapě. Stáhnul, koupil, umístil. Tady nějaký stromečky, bříza dokonce. No a nemohl jsem zapomenout samozřejmě na halogen. Můj obligátní heligon. Heligon nebo halogen. Ten už znáte a mi to nedá, jeho. Musím rozsvítit, jo. Krásně nám svítí. Ale my máme 7 hodin 58 minut místního času. Což vlastně znamená, že nemusíme svítit. Takže budeme šetřit elektřinou a budeme šetřit penězmi, takže se to vypneme. No, takže takhle bez Giants editoru. Na podruhé jsem si udělal něco takového. No, uvidíme, snad to bude stačit. Já jsem to chtěl ještě oplotit. Chtěl jsem tady dát plot takový, jenomže tady jak stojí ten halogen, tak to je poslední objekt, který tady na tomto místě se dá umístit. Jo. Tady prostě vlevo je ještě místo a ještě jsem tady chtěl dát jednu budovu, nebo plot, nebo cokoliv, ale už to nešlo, jo. Prostě vám to napíše, že objekt nelze tady umístit, jo? Takže nevím proč, nějaké příčiny to určitě bude mít. Takže ten halogen je taková hranice, možná ten strom ještě, jo? Ten, to byla poslední věc, co jsem tady umístil. Když tam jsem taky dával strom a ten tam šel, ale budovu nebo plot to se tady nedáte už, jo? Jo? Tady by to šlo. A tady už by to nešlo. Tady to šlo. A tady to nešlo. Takže je tady trošku volné místo, no alespoň se tady můžu otáčet s traktorem a s tatrovkama a tak. No. Samozřejmě jsem si pořídil další stroje. Nečitoval jsem si tady žádné peníze. Všechny peníze, které jsem získal, tak jsem získal tím, že jsem vlastně prodal tu stávající techniku, která tady byla. Byly tady nějaký traktory, dojčváry,
Combine, Deutsch War a já nevím co všechno. Tak to jsem odvezl do obchodu, prodal, no a za peníze jsem si koupil třeba, já nevím, třeba tenhle ten traktor. A ten se mi strašně líbí. Je to MZ80. Já jsem dlouho nevěděl, co těch 80 znamená, jestli to je nějaký typový označení. Myslím si, že je to ruský traktor. Pokud se pletu, tak mě opravte klidně. A měl by to být ruský traktor. A těch 80, protože jsem oprášil ruštinu a přelouskal jsem azbuku, tak jsem zjistil, že to je 80 koňských sil. Což je na takhle starý traktor celkem dost. A on utáhne jako tuhle tu sečku, kultivátor bez problému. Úplně bez problému. Co tenhle traktor umí? Šups, už jsme vevnitř. Dají se tomu otevřít dveře. Číslicí 7 a 9, ano. Čtyřkou se neděje nic, pětkou ano, zadní okno. A teď tady byla ještě osmička, jo, osmička, střešní okno, nebo část střechy, no, střešní okno. Jo, se tady dá otevřít. A co je úplně super na tom traktoru, je jeho zvuk. Já mu schválně nastartuju. Mám tady startovací mod, takže se pokusím ho nastartovat. A počkám, až se nám diesel nažaví a startujeme. Jo, už nám běží. Ono, z začátku to vypadá, jako když startujete zahradní sekačku, nebo motorku, nebo něco takového, ale... No, teď už to zní jako traktor. A když ho rozjedete, tak úplně slyšíte, jak tam prostě klepou ty válce, jak tam třískají. Jak tam možná i zvoní nebo cinkají nějaký ventily. Jako mi se ten zvuk líbí, já to zkusím teda... Zkusíme ho projet. A nám trošku couvne a už jede. Jo. Má mod orby, no to vidíte, že se nám boří do těch bráz, takže super. Má trošku jiný poloměr zatáčení těch předních kol, než mají třeba Zetory, takže na to si musíte zvyknout. Ale jinak prostě luxusní stroj. Svítí tomu samozřejmě světla a svítí tomu blinkery. Jo. A ten zvuk z začátku, říkám, to není Zetor, to je prostě, já nevím, co to je, ale pak se mi ten zvuk začal líbit. A takže s tímhle traktorem teď hodně jezdím, protože takový zvláštní. Ale pěkný, fakt pěkný. Jo, a když zabrzdíte, tak vám zapískají brzdy. Tak, my se ho vypneme pro tuto chvíli. Tak, se nám dotočil. No, a krom teda MZ80, vám, že to říkám správně, MZ80, měl bych. Aha, tak neříkám, tak je to MT380. A tady je potom něco v azbuce, bla, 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 bla. A tady je v podstatě 57 kW, což je nějakých 75 koňských sil. 75 koní, no, což je skoro 80, takže ta 80 bude asi výkon toho traktoru. Ono se vždycky uvádí, já nevím, třeba MT380 a má to 75 koní, ale ono se to zaokrouhluje asi nahoru, nebo já nevím. No, takže ne MZ, ale MT380. Ale opravdu fakt hezký traktor. Zase vyskočím. Tuhle sečku, tuhle znáte, tu jsem ukazoval minule. Další stroj, který tady mám. Šups.
Ten traktor, myslím, už taky znáte. Tam jsem se, myslím, zasekl, ano. Tak já mám teď strach úplně vystoupit z něho, abych zase nezasek. Dobrý, dopadlo to dobře. Takže tenhle traktor znáte. Já jsem nemusel vystupovat, já jsem vám mohl ukázat, co umí, že? Co on umí? No, on umí, co on umí. Samozřejmě. Dveře, levé, pravé. Levé, pravé dveře. Levé, pravé dveře. Aha, když nevíš, tak si zapni nápovědu třeba. Aha, takže MN. MN. Jo. Jo, aha, takže takhle. M, jedny dveře. Pěkný zrcátka je. N, jedny dveře. Se já otevřem. A je zajímavý, tam se normálně hejbe i ta klika. Jo. To je mazec. No, potom ještě nějakým písmenkem jde otevřít střecha, je mu teďka otevřenou. A ano. Téčkem. Otevřít dveře. Svít. No, já jsem tady motá vlečka. Jo, tuhle vlečku, tu jsem si tady nechal. Ta tady byla původně, protože už jsem připravil siláž pro krávy, jo? Nebo jsem aspoň začal připravovat siláž. Takže jsem si je nechal, abych nemusel jezdit milionkrát. No a my se samozřejmě ten traktor nastartujeme. Jo, ale on se zase startuje entrem. Já tady mám startovací mod a je zajímavý, že některé stroje se pořád startují entrem a některé se dokonce nestartují vůbec. Tak, máme ho nastartovaný. Jo, a je krásný, že se mu točí i vrtule u chladiče. Což se mi strašně líbí. No, se otevřem dveře. Jo, tady víčko na výfuku se nám třepe, klepe. To je víčko, aby nepršelo do výfuku a voda by nestékala do motoru. O, samozřejmě svítí. Bliká. Co se týká jízdních vlastností, já nevím, no prostě musíte se na to zvyknout, jo. Když zařadíte jedničku a samozřejmě odbrzdíte mezerníkem ruční brzdu, tak on vyrazí, jo, on jede takhle. A já jsem říkal, že on má strašně mizerný brzdy, jo. Ho rozjedete. A když zabrzdíte, tak on ještě furt jede. Jediná možnost, jak si pomoct, je ruční brzdou. To on zastaví hned. No a když se chcete rozjet dopředu, tak on vám ještě kousek couvne. Ale to prostě, jo, chci jít dopředu a jedu ještě dozadu. Ale to prostě traktory dělají občas. Jo, takže taky, když stojím hodně do kopce a chci jet dopředu a couvá to, tak si pomůžu prostě ruční brzdou a potom se teprve rozjedu a ono už to jde. Dobrý, takže to je další traktor. Jak dnešní díl to bude takový jako trošku představení a představím vám jeden stroj samozřejmě v akci, jo, nebo dva. Tatrovku všichni znáte. Zase nevím. Jo, tak teď jsem otevřel dveře a kapotu. Jo, tady je prostě motor od Tatrovky a to už jsem vám, myslím, taky ukazoval. Tak, tohle je zajímavý stroj. Tohle je Kivertos. Přesně, Kivertos K701. No, tak tady to nemáme v azbuce. Ano, že ho používala ruská armáda, tady čteme.
No, dobře, no. Ano, on tady má i nějaký znaky na dveřích. A u tohohle stroje je zajímavý, že jemu se třepe víčko od výfuku, i když není nastartovaný. Ale my se nastartujeme, samozřejmě. Takže zase musím přijít, čím se startuje, že? Jo, taky entrem. Tak, se nám kouří z výfuku, dobrý, máme to nastartovaný. No a co tenhle stroj umí? Zadní pracovní světla. Přední světla. Zadní světla. Vím, že tomu šli ještě otevřít dveře. Ale taky nevím, čím to bylo. Čím to bylo? Čím se tady otvíraly dveře? Jo, už vím. To se musíte přepnout do pohledu do kabiny. Jo. Zmáčknete mezerník. Čímž se vám zobrazí kurzor šipky. Takhle si otevřete dveře. A otevřeme si třeba i druhý dveře. Jo. No a to je všechno. Víc tady toho prostě nejde otevřít. No, používala ho ruská armáda, možná proto má i prostřelený přední okno. Nebo já nevím, čím to je, ale... No, pohled z toho traktoru je trošku zajímavý. No, zvenku ještě zajímavější. A mně se na něm líbí to, že má nádhernou patinu, je strašně krásně ryzavý. Ale funkční, majáčky blikají. A když se s ním rozjedete, tak prostě žádný terén, no problém. A prostě jede jako pila, prostě ruský stroj. No a dokonce má taky motor, jo, protože nám krásně zapadá do té brázdy. Tam houpe se na těch brázdách. Super. Super stroj, s tím budu asi orat, nebo já nevím. Nebo něco takového. Jo, teď nám zapadl do brázdy. Teď nám vyjel z brázdy. Takže to je jeden z dalších strojů. Pak tady je Zetor FL nakladač, klasika. Pořídil jsem si samozběrací vlečku. A víc techniky tady nemám, protože, respektive mám, ale mám ji jinde. My se portnem. Tohle je sekačka E281, ale takový pocit, ano, no to myslím není forshift, on je to... A je to forshift? Tak je to forshift. Je to forshift, jo. Klasická sekačka. Výborně se s ní připravuje kukuřičná siláž. Já vám to takhle... Počkejte. Jak to udělal? Ukážu, jak ono to dělá tu kukuřičnou siláž, ale nevím, proč mi to nesype tu kukuřici, no asi proto, že tam nemám vlečku, jo, zatím, tak já nevím, kam ta kukuřice padá. No a já už jsem tady kousek kukuřice takhle zdrtil a připravil jsem si siláž pro krávy. Které ještě nemám, ale můžem v tomto díle si nějaké krávy koupit. No a další stroj, který tady je,
Další stroj, který tady je, to už jsme viděli, to už jsme viděli. Jsou tyhle dva kombajny, takže máme tady Forshift E514. A zajímavý, že tahle ta 514 je menší než ten jeho větší kolega. Tady to je 512. 512 a přitom je větší než 514. Já nevím, vy co rozumíte kombajnům, tak možná víte proč. Já to nevím. No. Ale pěkně udělaný, taky patina je rezavej. No a tady je ta 512. Co se týká lišty, tak ji mají oba dva stejně širokou. Zásobník, kapacita zásobníku nevím, tam se nedívám, můžeme se podívat. Ale jsme tam byli. Ano, 4500 litrů. A tenhle ten. A tady nám to nepíšou. Takže to můžeme porovnat. Ale myslím si, že to bude asi stejný. To bude asi stejný. No a u tohohle stroje. Ne, u toho druhého. U toho druhého stroje, tedy u tohoto kombajnu je pěkný, že jemu bude otevřít dveře. Ale nevím, čím jsem to otvíral. Jsou světla. Normálně tady šli otevřít dveře a... A teď mi to nejde. Teď mi to nejde. Moment, uděláme to takhle. Tam zavází ta lišta, bych řekl. Jo. Víte, už se nám otevírají dveře. Sedmičkou se nám otvírají a zavírají dveře. Takže si můžete vyluftovat v kombajnu, kdyby vám bylo horko. Křižník. Tak. No, my bychom ho mohli hned pustit do akce. Třeba. Což znamená, že se zapne majáky a pojedeme. Protože hnedle vedle je pole. Já už jsem tam taky na zkoušku něco jakoby málo posekal. Tak, ale abych mohl někde od kraje. Něco málo jsem tady už posekal. Jo, ale tím, jak já jsem si to smazal, tak to není posekaný. Jasně, dobře. Zapneme si ho na autopilota. A já vám ukážu další stroj. Další stroj. Já nevím, zapneme ho třeba tady, ať si jezdí jak chce, kam chce. Hlavně, ať nám pracuje. Tak pracuj, soudruhu, pracuj. Tak. Vyskočíme. Ups. No a další stroj, který já tady ještě nemám koupený asi. Je to balíkovač, ale to je balíkovač. Tohle je kultivátor, taky hezká záležitost. Pluhy, secí stroj, sekačky.
Ale já jsem chtěl balíkovač. Balíkovač, balíkovač. Tady mám nějaké dva, ale tady jsem měl ještě tady. Jo, tenhle je dobrý, tenhle je dobrý. Tenhle je dobrý, my se schválně pro něho zajedeme třeba tady s tím MT80 traktorem. Pokud se mi ho podaří nastartovat. A my jsme tam mohli vzít hned na to pole, když tam pojedeme, jsme tam mohli dovézt vlečku. Jo, aby ten kombajn, který už tam bude asi, no teď ještě ne, ale za chvilku bude plný, tak aby nám to vysypal rovnou do vlečky. Jinak říkám, já už jsem si tady připravil siláž, i trochu trávy jsem posekal, ale jenom tak opravdu zkušebně. Protože hodlám udělat samozřejmě víc dílů z téhle mapy, s touhle starou technikou. Chci si tady stáhnout ještě nějakou techniku. Ještě taky nějakou starou. No, čím starší, tím lepší. Nemyslím samozřejmě přímo, já nevím, traktory na parní pohon, na páru. To ne, i když to vidíte, to by taky nebylo od věci. Taky jsem uvažoval, že bych vyzkoušel tyhle ty stroje, jak se farmařilo prostě kdysi dávno. Ale tyhle stroje jsou mi tak jako bližší, protože jako malý kluk prostě po vesnicích, nevím jestli zrovna tenhle ten traktor, ale něco podobného tam lítalo. No a ty faršifty, kombajny, to je prostě klasika, že? My jsme měli možnost vidět pohled z toho traktoru. On má tak špinavý přední sklo, že prostě toho moc nevidíte. Pochybuju, že půjde umejt. Ono už je asi tak zašlý, že už asi líp z toho neuvidíme. Tak, zajedeme si na to pole, podíváme se, tady máme balíkovač a pak mám ještě jeden stroj. Ten jsem taky nekoupil, takže koupím. Penízky nějaký máme. Tak, zprava dobrý, zleva taky, nebo zleva tanky. Ne, dobrý, aby jedem. Ale ještě šalnej pohled tohle. A jedem. Jedem, jedem, jedem. Takže tenhle traktor, tam jsme minuli značku 50 km v hodině, tady míjíme radar, který tady měří rychlost. S tímhle traktorem nemusíte mít strach, že překonáte 50 km rychlost. Jo, jeho maximálka je prostě 30 km v hodině a víc ani ráno, ale jako co byste po tomhle stroji chtěli víc? Já si myslím, že to úplně dostačuje. Prostě jedete třicítkou a pěkně si to prdíte, můžete zdravit kolem jdoucí a nebo třeba rybáře, tak jako tamhle nějaký Franta chytá ryby. Tak, ale já jsem ten vjezd na pole už minul asi, takže já to vezmu tady. Tak, kde máme soudruha našeho zaměstnance? Aha, ten je tam vzadu až někde v Dallasu. Tak, tady jsou ale brutální cesty, ty se mi hrozně líbí, jo, tady nějaký bláto, bahno, ale pro ruský stroj vůbec nic. Tak, soudruh už nám chce vysypat nějakou pšenici. Už má vystrčenou rouru, ano, tak my si tam samozřejmě přijedeme k němu. Projedeme si zase blátem. Pol. Jo, tady myslím je, jo, tady je nějaký neidentifikovatelný, tak jsem chtěl říct letající předmět, ale to není letající předmět, to je prostě tady někdo vyhodil kus železa a
A ono tady prostě leží, no to musím si dávat taky pozor. Jako ostatně na všechno. Já jsem to samozřejmě mohl vzít s kratkou, ale já tak strašně nerad jezdím přes obilí prostě, jo? Já nevím proč. Asi proto, že z toho obilí se dělá chleba, tak mě je to líto jako jezdit po tom obilí. A on se to normálně samozřejmě ani nedělá, že? Ale teď já budu muset vjet to obilí, protože soudruh prostě zastavil tak, jak zastavil, no a to nic nenaděláme, že? Tak doufám, že mi teda tady něco vysype, soudru vysype, výborně. A ta vlečka za tím traktorem samozřejmě trošku vyvádí, protože to není vlečka za tenhle traktor. O, k nám to zas až tolik nevadí. Jo, pozor, pozor, ale chyba, velká chyba se stala. On nám soudru, on nám je dělá slámu. Ale stačí zmačknout písmenko. N, jo, já musím vypnout asi autopilot. Jo, dobrý, už nám dělá slámu. Jo, tak písmenko N, vidíte. Stačí zapomenout zmáčknout a už nám to nedělá slámu. Ale nám to nevadí, protože on druhýho kombajna si vezmeme potom. Protože já už jsem si udělal nějaký balíky, jo? Já už jsem si udělal nějaký balíky mimo hru. Takže vám ukážu stroj, pro který si teď zajedem. No, ta vlečka vyvádí za tím traktorem, no dobře. Nás to nemusí až tak přehánět dále, vidíš? Dobrý. A to odepneme a zajedem si probalíkovat, že vám tady ukážu cvičně nějaký balík. Tak co, dělá nám slam? Možná zase nedělá slam, tak je normální nebo co? Kolego, soudruhu. Ups. Slámu potřebujeme. Slámu potřebujeme. Neuvěřitelné. Tady dělal a jak dělal zpátky, tak už nedělal. No a já pořád tvrdím, že tady na téhle farmě straší a nikdo mi nevěří. Dobře, my si zajedeme pro balíkovat, děláme si cvičně jeden balík. Já už mám potom nějaký balíky nabalíkovaný. Takže vám ukážu, jak ty balíky z toho pole se sbírat. Samozřejmě je celá řada možností, můžete to nabírat jednotlivě, nakladačem, vidlem a házet na vlečku. Můžete si pořídit samozběrací vlečku, ale já jsem chtěl něco mezi, jo, aby to nebylo ani úplně jakože ručně prostě každý balík jako musím naložit na vlečku a horko těžko a potom stejně polovinu těch balíků, co z toho na farmu postrácíte. Stopka, zastavíme. A jedem. Takže jsem chtěl něco prostě mezi tím. A objevil jsem na stránkách LS novinky tenhle ten stroj. To je stroj, který vám jakoby ty balíky sice naloží skoro sám, ale říkám skoro. Takže vy musíte s tímhle strojem najet úplně k tomu balíku, napíchnout si ho na ty vidle, takový, který on má, jako tady ostrý. A že máte, když to máte napíchlý, tak to si takhle poskládáte. A myslím, že se začíná odzadu. Odzadu jsem řekl, odzadu. Začnete devítku a oni se vám třeba otevřou dveře. Říkám, že tady straší.
Jo, takže přijedete, napíchnete si balík na jednu stranu, na druhou, pak to sklopíte. Jo, a takhle on vám odveze 8 balíků. No a pak přijedete na farmu, takhle se zase všechno sklopíte. Já jsem si vypadl ty kontakty. Omylem, nevadí. Nevadí. A přijedete k místu, kde se prodávají balíky, to znamená, jakmile to sklopíte a zmačknete písmenko O, ten balík se uvolní. No a balík se vám prodá. Jo. A nebo si to takhle položíte, zmačknete písmenko O a bude to pomaličku couvat, couvat, couvat. A samozřejmě to musíte mít všechno zavřený. Jo, jenom tam, kde zase musíte začít odpředu prostě vykládat ty balíky, takže couvete, couvete, couvete a oni ty balíky z těch videl vám prostě se sesunou, sjedou a je to. No a já se teď dívám, proč tady mám dva balíkovače. No jasně, my jsme před malou chvíli si koupili balíkovač a já jsem zapomněl, že než jsem začal natáčet, tak už jsem si to tady připravil. Už včera, což znamená, že, ups, no, taky vyvádí balíkovací stroj. Už včera, což znamená, že tady máme dva balíkovače, no to nevadí, my se ho odvezeme poctivě. Poctivě se ho odvezeme na prodejní místo a prodáme si ho, protože co s tím, jako dva balíkovače. Asi ne, tam bude stačit jeden. On ten balíkovač je taky rezavej, škaredej, ale dělá úplně stejný balíky, stejně kulatý a stejně velký, jako balíkovací stroj Krone, který je normálně v téhle hře prodat. Který je normálně v téhle hře, jo, který si musíte stahovat, ten je v té hře. Tam prostě, tam jsou vlastně dva balíkovací stroje, jeden na hranatý a jeden na kulatý balíkovače, balíky. A tak si prostě koupíte, který chcete. No, já to vezmu teďkom fofrem, protože za prvé už nám tam soudruh bude chtít sypat zase pšenici s tím kombajnem a nevím, jestli nám dělá slámu. Ups. Když ho zapnete, tak on dělá neplechu, ale potom už se chová velmi klidně a velmi pokojně. S vámi spolupracuje. A takhle doma je, já nevím, jestli má rezavý kola, nebo stál někde v písku, no, taková žluto-hnědá barva. Jo, ale aspoň vidíte, že se vám kola točí, je to dobrý. Jo, protože jak mám ty starý traktory a starý věci, tak a když ho za to zapřáhnete, já nevím, moderní balíkovací stroj značky Krone, tak no to fakt nevypadá hezky, jo. A takhle to vypadá celkem přijatelně. Takhle to vypadá celkem přijatelně a dělá to stejně velký balíky, kulatý jako ten balíkovač značky Krone. No, což vám hned předvedu. Když vám hned předvedu. Tak kde máme soudruha? Soudruh? Aha, soudruh už to tady dosekal, tak šel domů. No, taky dobře, taky dobře. Tak. U tohohle balíkovače klasika, zmačknete písmenko B, on se vám takhle by roztočí, rozhejbe, rozjede celý. A jedete na dvojku. A on vám samozřejmě i začne pípat při 90% naplnění tohohle balíkovače. No, soudruh to tady trošku odflákl ty kraje, tak to budeme muset ještě dodělat. Ale já to vidím tak, že my si teďka uděláme jeden balík. Pak si pozbíráme tam ty balíky, které už mám udělaný.
Jo. Už nám pípá, už nám pípá, máme 100%. No a pak zmačknete X-ko, jo, a máte krásně balík, tak jako s balíkovačem korony. Tak, balíkovací aparát si vypneme. Zaparkujeme si ho pro tuto chvíli třeba někde tady. No a já tam mám připravený samozřejmě už nějaký balíky. Doufám teda, že mě nikdo neukradne, nebo že jsem si to nevymazal, nebo já nevím. Takže si zajedeme pro ten sběrač, já to střihnu tady. Kuďma, wow, bá to. Je to trošku Dakar. Dakar a la Groskova. No a ukážu vám teda, jak se tím strojem skoro nabíracím nebo sbíracím balíky se dají krásně ty balíky pozbírat, odvést na farmu, vyložit. Koupíme si nějaký krávy, no a tím by byl dnešní díl u konce, s tím, že v příštím díle bychom si mohli dodělat tyhle žně, nebo bychom mohli více balíkovat. Eventuálně, samozřejmě jsme mohli nakrmit krávy, když si je koupíme dneska, tak bychom si je mohli nakrmit. Což znamená taky ještě ale nasekat nějakou trávu. Potom bychom mohli zkusit něco zkultivovat, něco zorat. Když budeme mít hnůj, tak možná i pohnojit. No a prostě práce je tady moc a já jsem teďkom uvažoval, jak to nějak chronologicky seřadit, aby ty díly šly nějak postupně. To by bylo úplně nejlepší, ale my si prostě koupíme krávy ještě v dnešním díle. Já odločím tady, protože tam bych měl mít teda už připravený nějaký balíky. A koupíme si krávy, v příštím díle si je nakrmíme. Nebo si je koupíme v příštím díle a nakrmíme, jo, v příštím díle. Dneska si jenom pozbíráme tyhle balíky. A pokud tady mám teda ještě. No a v druhém díle, nebo v dalším díle něco vymyslíme, ano, koupíme si ty krávy, nakrmíme si je, upravíme si tam ještě trošku ten terén ve Science Editoru u těch přístřešků. Ano. Balíky tady mám, jeden se mi dokonce skutálel z toho vršku až tady na silnici. Naštěstí ne až úplně na silnici, zůstal stát u krajnice. Takže já si ne, odzadu, to už mám vyzkoušený, že musíte začít odzadu. No, jinak by vám to překáželi ty balíky vpředu. A teď se musíte najet, jakoby co nejpřesněji k tomu balíku, jinak on vám to prostě nevezme, ale jo. Takže já jsem jedl úplně, úplně, jak byste řekl, úplně normálně debilně, takže z toho nic nebude, ne, bude. Aha, tak já jsem to chtěl vyjet, ale on to nevyjede, ale nevím proč. On prostě hrabe a nevyjede to. Ani ruský stroj o 80 koní, ale on to je fakt jako tady šílený, tak to ne. Ani ruský stroj o 80 koních tohle nevěří. Tím se ho, jo, ale má to 4x4, protože hrabali i přední kola. Zřejmě teda. Zajímavý. Zajímavý. No, takže poslední vedle dolů.
A teď zkusím teda nějak opatrně najet a zkusím ho nějak nabrat, snad se mi to podaří. Snad se mi to podaří. Podaří, nepodaří, podaří, nepodaří. No, pojď, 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 pojď ještě. A on zase nemůže zatratit. Jo, hups. A máme jeden balík naložený. Super, takže musíte se trošku snažit a když to dobře trefíte, tak ten balík, tak ho normálně naložíte. Tak a frčíme, frčíme pro další. Frčíme pro další balíky, tady nahoru, tady nahoru. Jo, tady to vyjede, v pohodě. No jeď, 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 jeď. Tady se nabodnem, až to tam ten balík. No, musíte se prostě pěkně najet. Jo, a on vám ho potom vezme. No a potom si sklopíte další vidle a berete si další balíky. Takže třeba tady máme nějaké, no já jsem měl zase blbě. Zase jsem měl blbě. Ale to se mi na tom líbí, že to není prostě takový, že přijete k balíku šoub, máte ho na vlečce, jo, že prostě a musíte s tím trošku vyhrát. A abych měl teďko nějak zacouvat nebo něco vymyslet, abych se k němu dostal. No a ale nedostal jsem se k němu, nedostal, nedostal. Není to úplně jednoduchý, není to úplně jednoduchý. Tak snad se teď, musím mu dát trošku nějaký jako lepší pohled. A jdu ze šikma, no. Vím, že jdu ze šikma, ale ale jo, vzali jsme ho. Tak dobro, došli. Tak, teď zase se nabereme na tu stranu. Zase nějak najít slušně. No jasně, ale jo. Se štěstím, ale jo. No. A když si chcete ty balíky vyložit, a teď, když já začnu odzadu, tak se stane co? No já pak nebudu moc couvat, jo. Takže si nejdřív odpojíme tyhle, třeba. Máme ty písmenko O, on se jakoby uvolní. Couvnete si. Jo, a balíky jsou volné. To sami uděláte. S dalšíma vidlema. Couvnete si. No já jsem měl samozřejmě tyhle balík. Ne tyhle, ale tam ty vidle. Ano, tyhle z ty vidle jsem měl dát dolů. Jo, vidíte, takže pořád člověk jako může kombinovat a učit se. No a teď mě to zůstalo v takový blbý poloze, že buď mám jedny dole, jedny nahoře. No. Takže se mi otvírají u toho dveře, u traktoru, tak to je zažitek. A my si zkusíme, já nevím, tenhle balík asi nenabereme, nebo jo? Jo. Dobře, já si to teda takhle nabereme si ještě jeden. A tím bychom to vlastně dneska ukončili. Tak. No ale proč mi se to To je šílenost, já nevím, jak teda tu kupy jako. Já nevím. No. Mě to rozhodilo celý. Mačknu O. Sundám.
Vezmu druhý. O, sundám. A stejně už to mám rozhozený. Jako. Mě nenapadá, jako co bych měl udělat. Ale mě to fungovalo na odpojit. Nevím, nevím, ale tamhle nám utíká nějaký balík spole. Tady nám utíká nějaký balík. A vzali jsme si ho dobře. Ale opravdu nevím, jak se to... jsem nechtěl. Levý alcou zpětný zrcátka. Jak to udělat? Jak to udělat? Jak to udělat, aby... Teď mám oba dva nahoře, teda dole. A teď, když naberu druhý balík, tak ten se mi zase sklopí. Jestli se nepletu. Teda. Nesklopí. Aha, tak nevím, jak jsem to udělal. Vy bystřejší jste to asi poznali, já nevím. Jo, a takhle si prostě pozbíráte všechny balíky a pak se dovezete na farmu a vyložíte. Tak jsem vám říkal. No, takže to by, protože už točíme dost dlouho, takže to by pro dnešek stačilo. A v příštím díle bychom si udělali nějaký práce na tom parkovišti, že bychom si bez Giants editoru a pomocí pluhu a nějakého kultivátoru by tam vytvořili nějaký koleje. Provedli bychom žně, zbalívkovali bychom si pole, koupili bychom si krávy, nakrmili bychom si krávy. No a eventuálně bychom si potom dohodli, já si musím rozmyslet, který den bych tyhle ty díly jakoby vydával, jo, aby prostě jinak to mělo nějakou chronologii, ale taky, aby to třeba vycházelo, já nevím, v sobotu. Já jsem si chtěl otevřít dveře a to se mi to... Jo. Aby mi to teda vycházelo buď v sobotu nebo v neděli, nevím, který den by byl tak jako ideální. Dobře, uvidíme, já si vyskočím z traktoru. Já jsem se ho mohl vypnout, že? Ještě. A nevypnul, ne? No. Tak. Jo, takže všechno ostatní zmastíme v příštím díle, jo, takže já se snažím preferovat starou techniku, byť tahle technologie asi nebude úplně z nejstarších, ale i takhle se dá. No a do příštího dílu určitě stáhnu ještě nějaký starý stroj. Tyhle M, já tomu říkám MZ, já to jsou MT, že jsme říkali MT80. MT380, no, tak nějaký takový stroje ještě prostě koupit. Nějaký takový. Tady to má nějaký svařovaný dveře. Hezky udělaný traktor. No, takže v příštím díle bychom zase si zablbli třeba s nějakým jiným traktorem. Práce je tady jako na kostele. Práce je tady jako na kostele. Dobrý, tak jo, já už si to tady dozbírám asi mimo záběr. A v příštím díle budeme pokračovat. Takže jo, já díky za pozornost. Mějte se fanfárově. Komu se tenhle díl líbil, tak super.
No a komu se nelíbil, tak se aspoň nasmál. No a v příštím díle čus, vus, bambus, trambus.